jsme my, nebo jo? Ten Bušara, ne? Bravo. Ještě ne. Dobrý. Dobrý. Co my jsme? Říkáš to? Hele, Petře, hoď tam ručník do ringu. Jo, já ne. Podívej. Bot. Jedna, jedna, jo? Dva, dva, jedna. Barva? Mám jasný, po dvou. To se měníme, ne? Já nevím. Upovaž se. Kdo to říká? No víš, že jo. Dá, o kousek to bylo. Dlouhej. Moc to nekomentuj, protože to bylo. Počkej. Ne, ne, ne. Podání. Jara si pro něco šel dolů. To takhle, no. Tak tak přijde. Já nemůžu. On do spí, co tenhle ten čejká, ten tak moc neumí hrát. Libore, opatrně, ten nohy balový výkon taky nic moc. Dvě, tři, šest. No jo. Hele, vyhoď ho, vyhoď ho, vyměň ho. Jo. Ježišmarja, teď tě nalákal. Teď tě nalákal. Špíček. Jo. Dobrá. Máte vy? No, ne. Se točíte. No, pojďte. Ještě se, tyhle. Na dva.